Krásné dopoledne na radiožurnálu Sport. Od mikrofonu vás zdraví Andrea Sestiny Hlaváčková a jako hosta dnes vítám ve studiu Jana Kudličku. Ahoj Honzo. Ahoj, děkuji za pozvání. Jan Kudlička, bronzový z mistrovství světa i mistrovství Evropy v roce 2014 a čtvrtý na olympiádě v Rio de Janeiro z roku 2016. Včera skákal naposledy na mistrovství České republiky družstev a dnes ho vítám ve sportovním důchodu. Honzo, jaký to včera bylo? No, tak já jsem původně tu rozlučku s Kokanskou plánoval do Opavy. Ta se povedla, ta byla úžasná, ta byla strašně emotivní. A myslel jsem si, že to už nebude tak emotivní a bylo to možná i ještě trošku víc. Co tě na včerejší vlastně závod tedy dovedlo, protože my se dneska k Opavě ještě vrátíme. A tu oficiální rozlučku proberem, ale přece jenom včera si skákal naposled, tak proč a proč? Proč včera ještě jednou? Tak byla to soutěž družstev, bylo to mistrovství republiky družstev a já jakožto Duklák, zaměstnanec Dukly a srdcař Dukly, tak jsem samozřejmě řekl, že pokud bude mít Dukla ještě zájem o moje služby na ten poslední závod, takže samozřejmě rád pomůžu. Nakonec teda Dukla vyhrála takovým způsobem, že jsem tam snad já a dalších 5 lidí ani nemuseli bejt, takže... Ale jsem rád, že jsem tam byl, vlastně bylo to v Chebu, já jsem tam byl poprvý, což je zajímavý, protože za ty roky mám sježděný ty stadiony křížem krážem po České republice, ale v Chebu nikdy nebyla tyčka. Tam nebyl sektor na tyč, teďka ho tam udělali, takže jsem tam byl poprvý a naposled. Taková premiéra derniéra. Skokem 500 cm rovných, 5 metrů, si skončil čtvrtý. Je tohle vůbec pro tebe ještě jako důležitý? No, důležitý je, že jsem skočil základ a že začíná aspoň tou pětkou. Já jsem samozřejmě už teďka poslední pár měsíců už moc netrénoval, jenom tak jsem se udržoval a ono je to v té tyči strašně znát a opravdu člověk cítí každý krok a šel jsem do toho s tím, že rozcvička byla teda tragická, ta byla super špatná. A vypadalo to tak, jako že to bude, tak bylo to pro mě takový vabank, ale říkal jsem, že prostě nepůjdu tu základní výšku pod těch 5 metrů, že radši, je to blbý říct, ale radši 3 křížky, než aby to začínalo 4, ale dal jsem si tam těch 5 metrů, bylo to sice na třetí pokus, to je pravda, ale to jenom s tím, že jsem nemohl si nějak jako nakalibrovat tyč, že jsem pořád nevěděl, kterou vzít, takže na ten třetí se mi povedlo vzít tu správnou a skočil jsem to s přehledem, takže jsem rád, že jsem zakončil pětkou a ve zdraví hlavně. No, a jaká byla atmosféra v Chebu? Cítil jsi z diváků a vůbec možná i z kolegů atletů a to, že se s tebou loučí? Jo, samozřejmě. Já jsem vlastně před závodem jsem dostal poděkování od Českého atletického svazu i od Chebu. Takže to bylo takový emotivní a pak samozřejmě ten závod, tak já už jsem s těma klukama skákal v Opavě, takže my jsme samozřejmě se potom bavili a trávili jsme vlastně večer po závodech v restauraci. Takže to bylo v pohodě, ale je pravda, že když jsem jako dopad do toho doskočiště na třetím nezdařený pokus na 5.26, tak samozřejmě jsem úplně mě to zalilo, ty emoce, a byl jsem takovej jako nemluvnej, no. S jakým pocitem jsi se probudil dneska ráno? Protože my máme tu čest tě tady mít opravdu na tvé první sportovně důchodové dopoledne. Je to pravda, no, je to pravda. Probudil jsem se, no, úplně normálně, tak samozřejmě člověk už nějaký ten měsíc je v hlavě nastavený tak, že prostě už to dál pokračovat nebude, takže pro mě to bylo dopoledne jako každé jiné, jenom výjimečnější tím, že jsem dostal pozvání tady k vám. Na jeho rozlučkový závod v rodné Opavě se zeptám Honzy Kudličky po písničce na radiožurnálu Sport. Jan Kudlička, bronzový skokan o tyči z mistrovství světa i Evropy, je dnes se mnou na radiožurnálu Sport. A jelikož se dnes ráno probudil do sportovního důchodu, Honzo, rozlučkou s kariérou byl pro tebe hlavně tedy závod v Opavě, už jsi nám to dneska nastínil, ale přibliž nám vlastně proč a tam, vím, že jsi rodák, ale proč zrovna tam a co všechno tomu předcházelo, že jsi se rozhodl rozloučit tam se krásným závodem na náměstí Opavy? No.
tak vyšlo to strašně hezky tematicky, protože vlastně já jsem v té Opavě začínal a naučili mě tam držet tyč, jak to vůbec vypadá. Párkrát jsem si tam samozřejmě nabil pusu, když v těch začátcích, a vlastně tvůrcem tady tohohle mojeho tyčkařského umu byl vlastně Jirka Lesák. To byl takovej guru český tyče, on držel kdysi československý rekord a myslím, že byl snad první, co skočil tady přes 5.20, přes 5.30. A měl spoustu známých lidí, co prošli jeho rukama, takže jsem šel na tyč, i když jsem na tu tyč nechtěl jít, to jsem už říkal všude, ale to bylo fakt jako z donucení, nechtěl jsem, ale ten první trénink... V dětství. Prosím? V dětství si nechtěl na tyč. No tak já jsem chodil na sportovní školu Englishovu a šlo mi vlastně víceméně všechno, aha, kromě vrhů teda. Uh-huh. A jednoho dne vlastně přišel trenér Jarda Korbel a řekl mi jako, ty kudlička, přišel Lesák do Opavy, se vrátil zpátky z Ostravy a půjdeš k němu na trénink na tyč. A já říkám, ne, prostě na ten trénink nepůjdu, proč bych to dělal, nechci skákat do tyči prostě. Jo. No a hlavně to bylo jako mimo ten školní trénink, ve volném čase ještě k tomu. No a tak se mě zeptal druhý den, jestli jsem tam byl a já jsem samozřejmě řekl, že jsem tam nebyl, že jo, proč bych tam chodil, no tak jsem dostal doslovnou výhrušku, že dostanu, že budu mít fyzický trest, pokud tam nepůjdu. A samozřejmě on byl pro mě takovej, jakože jsem toho respektoval, protože už tam bylo v minulosti nějaký takový problém, tak jsem na tu tyč šel a ještě s dalšíma dvěma klukama a prostě mě to úplně absolutně chytlo a pak už jsem tam chodil dobrovolně. A jak jsi zmiňoval, tak vlastně ta rozlučka byla v rámci memoriálu Miroslava a Jiřího Lesákových v Opavě. A vy, když jste se loni na pohřbu Jirky Lesáka sešli s ostatníma atletama, který mu prošli pod rukama, tak jste se na té účasti na memoriálu dohodli. Už tenkrát jsi měl v hlavě, že to bude poslední tvůj závod, rozlučka? To jsem asi v hlavě neměl, možná jsem to tak nějak jako vzadu prostě někde v hlavě cítil, ale v hlavě jsem to neměl, jo. Nám šlo o to, aby jsme se tam všichni sešli na tom jeho, vlastně on byl jako 16. ročník jeho otce, toho Miroslava, a vlastně první ročník toho Jirky Lesáka a my jsme vlastně s holkama vlastně se dohodli, že prostě to zkusíme udělat trošku líp než v minulosti. Neříkám, že jako doslovně líp, protože ta akce byla pořád stejná, ale dát tam prostě takových pár třešniček, co se nám jako líbily a nakonec se to povedlo a bylo to úplně úžasné. Já jsem úplně nadšený z toho. Ten závod byl specifický tím, že to byla premiéra a zároveň derniéra tvé ženy Jiřiny Ptáčníkové, bývalé Ptáčníkové Kudličkové, promiň. Tak co to, že se po dvou dětech, po čtyřech letech vrátila k tyčce jenom na rozlučku? Co jí k tomu dovedlo, ty? A tak, no tak asi jako samozřejmě nějakým způsobem já, ale nemusel jsem ji teda přemlouvat, jenom jsem to navrhnul a ona se toho chytla, ale na základě toho, že si to jako musí zkusit, že jo, protože samozřejmě s dětma nemá čas sportovat, když by ráda chtěla, tak prostě to tam není, ta možnost moc velká. No a vlastně šla se mnou jednou na trénink a vzala tu nejmladší s sebou a ona zrovna, já jsem doskákal a ona zrovna usla v kočárku, tak jsem říkal, tak si to pojď zkusit. Takže ona úplně z fleku prostě, jenom tak se nějak jako trošku zahřála, protáhla, vzala si tyč, trošku se zhoupla jenom tak z pár kroků, no a pak postupně přidávala ty kroky a začala to trošku ohýbat a ten trénink vypadal docela dobře, to skákala na gumu. No a asi týden na to jsme šli znovu na trénink a nějakým způsobem, my neskáčeme v tréninku na lať, my skáčeme přes gumu, mm-hmm, a prostě někdo tam přinesl lať. Tak jsem skákal trénink na lať a vždycky to šlo jako nahoru a potom ona dolů a ona skočila 3,75 přes tu lať, ale jako úplně hezky, jenom prostě tak z pár kroků v botech. Říkám, ty brďo, to prosím mě zaskočila, že jo? Mm-hmm. Protože takhle z fleku přece jenom to tělo, jako, jak má takový obrovský výpadek časovej a ta tyčka, prostě ty vazy a šlachy, úplně ty nárazy už asi jako to cítí, ale druhý den si nastěžovala. No a dopadlo to tak, že teda skákala v té Opavě
tam byla jenom škoda, že vlastně přijela až v ten den toho závodu, takže samozřejmě seděla 4 hodiny v autě, potom tam lítala kolem dětí na tom náměstí a pak, když už se začínalo stmívat, tak šla skákat, takže skočila myslím 3,55 a 3,70 už nedala. Ale už byla tma, to už jsem měl strach, jako aby se něco nestalo, takže jsem rád, že všichni přežili a že se to všem líbilo. O skoku o tyči si s naším nejlepším skokanem Janem Kudličkou povídáme na Radiožurnálu Sport. Honzo, proč jsi si vybral právě skok o tyči? Dneska jsme se bavili o tom, že jsi dělal spoustu jiných atletických disciplín, pak tě k tomu trošku donutili fyzickým trestem, ale neříkej mi, že od toho druhého tréninku jsi tam chodil kvůli fyzickému trestu, to asi ne, viď? No to vůbec ne, to no. Já už jsem tam chodil dobrovolně, to já jsem se na ty tréninky těšil. No já jsem samozřejmě začínal s atletikou v době, kdy vlastně byl největší fenomén tady desetiboj. Uh-huh. To byl ještě měl aktivní kariéru Roman Šebrdle, Tomáš Dvořák, těsně vlastně předtím skončil Robert Změlík, takže já jsem možná jako chtěl být asi jako desetibojař, protože mě to jako relativně šlo a ta tyčka samozřejmě byla součást toho desetiboje. No jenomže potom jsem šel na tu tyč, ale pořád jsme jako trénovali všechny ostatní disciplíny. Já jsem prostě šel třeba v halový 7. boj na mistrovství republiky jako s fleku, my jsme na to netrénovali, my jsme prostě si s tím hráli jenom a udělal jsem český rekord. A to bylo hezké a to mě strašně bavilo, ale přece jenom ta tyčka prostě mi byla bližší a odolal jsem přemlouvání, pamatuju si to dodnes, v Kutné Hoře se skákala exibice před tím kostelem a skákal tam ještě Tomáš Dvořák a Roman Šebrle a po závodech si mě odchytli a strašně mě lámali na to, abych dělal desetiboj. Ale já jsem nějakým způsobem prostě se nenechal, nevím, jestli to bylo dobře nebo ne, jestli bych třeba nedokázal víc. To už je teďka těžko mluvit, ale zvolil jsem si tu tyčku hlavně proto, že těch závodů je mnohem víc. Je spousta takových závodů na těch náměstích, je to zajímavý a je to takový... Je jako, to docela dost adrenalinový, neřekl. Ale tak to přijde vám, mě zase přijde jako adrenalinový hrát tenis, protože... Tak to teda porovnání skoku na 5 metrů. Pro mě jako samozřejmě, co se týče ty mentální hodnoty nebo hladiny, tak jako musíte udržet strašně dlouho tu pozornost, jo. To zase obdivuju jako strašně já, jo, a já prostě jako adrenalin, není to adrenalin, je to prostě jak jízda na kole, není to o tom, že prostě vezmeš a skočíš, a je to o tom, že prostě začínáš postupně a pak se někam dostaneš a je to... Co všechno vlastně musíš od malám nebo od té doby, co jsi se začal specializovat na tu tyčku trénovat? Tak... Já si myslím, že ti mladí atleti by měli trénovat úplně všechno, tak jak jsem to dělal já. Já jsem vlastně skočil juniorský rekord 5,61 a nikdy jsem neměl činku na zádech posilovně. My jsme prostě s tím Jirkou Lesákem jeli stylem, prostě děláme všechny disciplíny. Prostě nebudeme posilovat, ale budeme házet kladivem. Jo, aby jsme si spevnili tělo. Já jsem normálně závodil za Opavu a šel jsem kladivo. Mm-hmm. Jo, šel jsem 400 metrů překážek. Jo. Mm-hmm. Chodil jsem úplně všechno. Podle mě jsem šel všechno, kromě stýpla a výš. Jo. Mm-hmm. Ti 3 kilometry a výš, to jsem nikdy nešel. Mm-hmm. Ale jinak si myslím, že jsem si ošahal úplně všechny atletické disciplíny a něco jsem se naučil a pak jsem se prostě jenom přesunul blíž k ty tyči. Ještě jednou krásné dopoledne z Radiožurnálu Sport a dnes sedím ve studiu se skokanem o tyči Honzou Kudličkou. Honzo, bavili jsme se o tom, že jsi poprvé zažil skákání v Chebu, že skok o tyči je velmi často i takovým atraktivním zážitkem pro česká města a skáče se na náměstích a v krásném prostředí. A jak přesto, jaký podmínky jsou pro tyčkaře v den závodu nejideálnější? Je bez větří, předpokládám, ale projevuje se tam nějaká teplota? Tak samozřejmě nejpříjemnější podmínky jsou, když je to nějaká exibice na náměstí, kde jsme samozřejmě
obklopeni těma divákama, že to není tak jako rozprostřený po tom stadioně, takže prostě v těsné blízkosti na tom náměstí. Samozřejmě hezký pružný rozběh a samozřejmě alfa omega je prostě dobrý vítr. Bezvětří je fajn, ale takový metr dva dozad jsou úplně ideální laboratorní podmínky pro to skočit vysoký výkon. A teplota, tak když, to si myslím, že asi úplně jedno, když není zima, teda samozřejmě zima je špatná, ale 2 metry dozad je ideál. Má teplota nějaký vliv na to, jak se ta tyčka ohne? No, je pravda, že jsem do roku 2015 skákal na karbonových tyčích, z kterých jsem potom přešel na laminátové, protože ten karbon jsem nějak často lámal a už mě to jako vadilo a bolelo to. A samozřejmě, když člověk nechá tu tyč na tom přímém slunci, tak každá tyč je změřena na přesnou tvrdost. Je to fakt jako v malinkých niancích. A může se stát, že když na ty tyče svítí sluníčko, takže trošku změkne. Takže u našich tyčí čím nižší číslo, tím je ta tyč tvrdší. Takže když třeba někdo skáče na tyči 12.0, se to jmenuje, nebo se tomu říká, a bude na ní svítit sluníčko, tak se s ní může stát třeba 12.2. No, pro mě absolutně rozhodující informace. No. Ty jsi jednou na mistrovství Evropy dokonce v rozběhu zastavil, protože se ti opřel do zad vítr. Ale tenkrát si psal nebo odpovídal v rozhovoru, že to je poprvé v kariéře, co jsi se takhle rozhodl zastavit. Je tohle vůbec možné udělat? Jak tohle jako řeší pravidla? Počítal se ti ten pokus? Tak pravidla jsou jako jasně daná. Prostě v okamžiku, kdy je Laďka a Stojany jsou připravený na ten skok toho závodníka, tak rozhodčí pustí časomíru. Každý sportovec má na ten skok, každý skokan má na ten skok minutu. A už je na něm, jestli se rozběhne třikrát a třikrát se vrátí, ale musí to stihnout do té minuty. Stihnul jsi to? Já už si to nepamatuju, myslím, že asi ne. Ono to je, já totiž jsem celý život skákal na jeden nádech. Jo, že v okamžiku, když zvednu tyč a naběhnu si na tu značku, tak se nadechnu a prostě musím těch 40 metrů doběhnout na jeden nádech. Já jsem prostě takhle byl zvyklý celý život skákat na ten jeden nádech. Takže v okamžiku, když já bych zastavil, tak bych měl samozřejmě takovej kyslíkový deficit, že bych sem už nebyl schopen jako absolvovat za těch 20 vteřin třeba ten druhý skok. Ale to, že se ten závodník zastaví v průběhu toho rozběhu, tak samozřejmě buď tomu nevyšla nějaká značka, to se děje samozřejmě málokrát, ale spíš dostane nějaký poryv větru. Nejhorší je ten... Co se stane, když ti ta tyčka spadne dřív, než tam doběhneš? To se nestane. Laďka, myslím. Jo, Laďka. No tak samozřejmě člověk dostane nový pokus. Dostane... To není tvoje vina, prosím. Ne, to není moje vina nebo toho skokana. Když se bavíme o tom, že někdy tedy skáčete na náměstích, ale ve většině závodů na stadionech. A jak moc tě ovlivňuje to, co se děje na tom stadionu v okolí? Protože když sleduju olympiádu jako asi takový ten nejzákladnější fanoušek atletiky, a tak samozřejmě ta kamera přejíždí, chvilku se skáče do vejšky, pak v otyčce, pak se tam něco běží a zase furt se to tam mění a mně přijde vlastně neskutečný, jak se to tam synchronizuje, ale ovlivňuje tebe jako tyčkaře třeba to, že se tam běží, já nevím, 400 metrů překážek? Tak samozřejmě je to nepříjemný a nepříjemný jsou vždycky takové ty pauzy na to vyhlášení potom, jo, že člověk je připravený třeba jít na skok a oni to třeba na 5 minut přerušejí, protože je vyhlášení, hraje se hymna a pak se bude pokračovat, ale já si myslím, že nějakým zásadním způsobem neovlivňuje, člověk to bere, jak to je. Mají to tam všichni stejný, samozřejmě pokud nepřijde nějaký přerušení úplně v ten nejnevhodnější moment, že zrovna cítí, že má dozad a postaví se mu tam rozhodčí a nemůžeš skákat, dej si pauzu. Ale na druhou stranu je zase hezký. Já jsem byl snad účastníkem, když Usain Bolt zaběhl světový rekord v Pekingu, nebo to bylo v Londýně, to už si nepamatuju, na 200 metrů, tak jsem byl zrovna, jsem skákal v finále, takže jsme měli přerušení, protože se běžela 200 a stál jsem tam, když on zaběhl ten světový rekord, takže to byl samozřejmě obrovský zážitek, protože těch x desítek tisíc lidí najednou prostě skanduje, bouří, to je něco úžasného. Honzo, kam vlastně řadíš ve své kariéře tu bramborovou placku z RIA, z olympiády? No,
Asi vysoko, ale samozřejmě mě to mrzí, protože být třetí je samozřejmě, to znáš, jo. A je samozřejmě lepší, ale já jsem měl celý ten rok bramborový. Uh-huh. Já jsem byl čtvrtý na halovém mistrovství světa v Americe ten rok a potom čtvrtý na té olympiádě. Ale zase na druhou stranu to beru sportovně, protože je pravda, že ty tři kluci, co byli přede mnou, tak celou tu sezónu skákali výš uh-huh. než já. A takže vlastně ve své podstatě jako můžu s čistým svědomím říct, že jsem tam jako nechal všechno, udělal jsem maximum pro to. Samozřejmě byla škoda, že jsem schodil na první pokus 5.85, protože jsem na to ten den si myslím určitě měl. A ještě větší škoda byla, že Američan to skočil na první. Mm-hmm. Takže samozřejmě, kdybych to skočil já na první i on na první, tak bych byl bronzový, protože jsem měl lepší zápis předtím. Mm-hmm. Ale to už se zpětně jako vrátit nedá, ale samozřejmě to Rio, to byl zážitek a řadím ho vysoko. Měl jsi velký cíle i do Tokia na tu další olympiádu? Na tvojí aktuálně teda poslední? No samozřejmě, když je člověk, byl jsem vlastně devátý v Pekingu, sedmý v Londýně a pak čtvrtý v tom Riu, tak si člověk říká, tak bych to mohl zakončit už konečně na tom pódiu. No ale samozřejmě tady přišel to, co tady přišlo, že jo, olympiáda se posunula, byly nějaké omezení a člověk nemládne, nemohli jsme vycestovat a co si budem po 30. roku věku, už člověk potřebuje tu přípravu mít ideální a strávit co nejvíc času v tom teple a to nešlo, no teda. A na kterou sezónu ve své kariéře vzpomínáš jako na tu nejúspěšnější? Řadíš tam právě, protože já vím, že ty medaile máš hlavně z roku 2014, ale i 2016, takže je tohle období, kdy jsi měl vrchol kariéry? Určitě. Já jsem měl ten rok 2016, to byl asi takovej nejlepší rok. To vlastně jsem byl čtvrtý na halovém mistrovství světa. A potom jsem byl venku vlastně stříbrný na mistrovství Evropy. Skočil jsem těsně předtím, jsem skočil národní rekord. No a pak jsme odjeli na olympiádu a byl jsem čtvrtý. Ale šel jsem samozřejmě do toho s tím, že prostě ten další rok 2017 bude ještě lepší. A začal vlastně super dobře, protože jsme měli halové mistrovství Evropy v Bělehradě a já jsem tam skočil 5.80 úplně s čistým zápisem, že jsem dal 5.50, 5.70, 5.75 i 5.80 jsem dal na první pokus. Takže to dlouho vypadalo, že to bude medaile a ono to byla zase brambora na mistrovství Evropy. Což jako když si člověk vezme, že za 5.75 v Riu byla brambora a teďka na mistrovství Evropy byla brambora za 5.80 s čistým zápisem. Takže samozřejmě jsem do toho šel s tím do té letní sezóny, že to bude dobrý a bohužel samozřejmě v Londýně jsem vypadl v kvalifikaci na mistrovství světa. No a pak už se to tak jako táhlo. To šlo dolů a dolů. Jednu dobu týčce vevodil Francouz Renaud Lavillenie, nevím, jestli to čtu dobře, ale teď je to každopádně Švéd Duplantis, je nositelem světového rekordu. Teď jsme se tu bavili v pauze, že už ta jeho výška je 6,21, si říkal. Olympijský rekord tedy ještě nedrží, přestože drží zlatou medaili. Čím to je, že on skáče takhle hrozně vysoko, takhle odskakuje těm ostatním? Tak kdybych to věděl, tak to dělám taky tak. Nikomu tak to neřeknu. Nějakou... Ne, tak je samozřejmě je výjimečný a skáče, vlastně drží snad všechny světové rekordy asi od, já nevím, 6 let. Jako Takže se s tou tyčí narodil. Samozřejmě druhá stránka věci je, co na toto tělo potom, protože je pořád strašně mladý. Je mu vlastně 22, bude mu 23. Nebo 23 moje. Ale určitě je to fenomén, ale samozřejmě má prostě rychlý nohy a lehký, což je samozřejmě základ, běhat rychle s lehkýma nohama. A prostě jak je vidět, tak ty lidské možnosti nejsou tam, kde to usadil Sergej Bubka v těch 90. letech, ani tam, kde Renaud Lavillenie v roce 2014, ale teď tady máme nového fenoména, je to jedna z největších hvězd současné atletiky. Honzo, dnes ti začíná ten tvůj sportovní důchod, v kterém tě vítám. A věřím, že to pro tebe jako pro atleta spíše znamená začátek nějaké nové éry. Co o tebe můžeme teďka čekat? No, to se uvidí. Samozřejmě mám v hlavě něco, co by jsem chtěl dělat. Otázka, jestli to vyjde, já doufám, že jo. Co to je? To uvidíme.
Ale ne, jako mě by bavila spousta věcí, takže proto nechci jako říkat nějakou konkrétní. No a tak hlavně něco, co mě bude bavit, co mě bude naplňovat, a v tom okamžiku, když by to takhle bylo, tak samozřejmě bych do toho šel jako úplně se stejnou vervou, jak do toho sportu. Dovedeš si představit, že bys předával svoje tyčkařské zkušenosti dál a stal se trenérem? To si představit nedovedu. Jak to si myslím, že není ani jako možný. Nemám na to samozřejmě zkušenosti. Já bych mohl vyloženě jenom fakt jako předávat ty zkušenosti toho vrcholového sportovce nějakému tyčkaři, který se chystá tady na tu cestu, že už je jako strašně už vysoko, hotový. Je hotový a tohle předat, ale samozřejmě pokud někdo bude chtít nějakou radu, tak samozřejmě rád pomůžu, protože jsem fanouškem atletiky a chci, aby se jí dařilo. A máš většina atletů při té kariéře, buď pracuje, studuje, máš za sebou i nějaký studium v průběhu kariéry? Ne, to jsem vůbec, to jsem vůbec neřešil. Já jsem byl vrcholový sportovec na 100% a nějak si to ani nedovedu představit. Já jsem takovej jakože ne, že línej člověk, ale jsem takový maximalista a detailista a prostě rád si na tom soustředění udělám ten trénink, ten odpočinek, ten trénink a zase ten odpočinek, takže tohle nebylo pro mě. Dvě dcery, manželka bývalá sportovkyně, takže velká sportovní rodina. Dá se očekávat ještě třetí pokus o chlapečka. Teď se ptám jako čistě nemateřsky, protože to je dotaz, který absolutně nesnáším. U dvou zdravých, šťastných dětí, pro boha. Ale jo, nabízí se to. Tak spousta lidí se samozřejmě na to ptá a tou tyčkařskou hantýrkou. Prostě jsou tři pokusy. Jo. Mám dva křížky teďka. Tak, že by se zkusilo to kolečko, nevím. Určitě zatím to neřešíme, zatím se chceme dětem věnovat naplno a co bude, bude, necháme se překvapit, ale já si myslím, že asi spíš ne, protože samozřejmě nejsme nejmladší a jsme rádi za ty dvě zdraví děti. A ono už to třetí dítě je samozřejmě i trošku neprakticky v nějakých ohledech. Jiný auto, jiný dům. Přesně tak. Ale uvidíme, co nám život přichystá. Povedete s Jiřinkou k atletice, anebo máte v merku třeba i jiný sport? Určitě bychom chtěli je vést k atletice. Neříkám, že na nějaké vrcholové úrovni, to už by muselo být na nich, ale myslím si, že by bylo dobré, kdyby s nějakou atletikou a gymnastikou základní, ne, jakože nejsem fanoušek ty profi gymnastiky, to ne, ale myslím si, že nějaký takový základ tady těch sportů by určitě dostat měli. A pak budou na té křižovatce, aby se rozhodli, co vlastně budou chtít dělat. Buď to nebudou dělat, nebudou chtít sportovat, anebo budou, a to už si samozřejmě budou muset vybrat sami. Teď poslední takový osobní dotaz, protože já jsem taky s gymnastikou začínala, nebo byla v mý průpravě. A ty máš o něco starší dceru, tu starší než já. Tak v kolika letech se dá začít s atletikou? Ty brďo, tak to bych věděl, kdyby jsme to řešili. My jsme teda teďka řešili tu gymnastiku, že beru vlastně od 4 let na gymnastiku. A tak uvidíme, jestli nám ji vezmou, protože ještě nemá 4 roky, takže půjde na zkušební hodinu, jestli udrží pozornost vůbec, že ne vletí do té gymnastické tělocvičny, uvidí tam jámu s molitanama a nic ji nebude zajímat. Takže to uvidíme. No a samozřejmě ta atletika, já si myslím nějaká to až v té škole něco, nějaký prostě hraní s tím. No Honzo, děkuju moc krát za dnešní rozhovor a pozdravuj ode mě nejen tvoje dvě malé holčičky, ale i Jiřinku a třeba se potkáme zase někdy na Ladronce na bruslích jako minule. Děkuju moc a hodně štěstí do té tvé nové kariéry, nové životní etapy. Děkuji za pozvání. Krásný zbytek dne vám od mikrofonu Radiožurnálu Sport přeje i Andrea Sestýny Hlaváčková.